Já se, pane doktore, omlouvám, ale tak vy to pochopíte. Au. Mě bere poslední dobou šlachta. Tady dole. Kdy víte, jaký to je, když vás chytne šlachta, to je strašný. Tak dobrý den. Dobrý den. A když člověk sedí, tak už ho to nebolí. Neposlouchá nás někdo? Ne. A tak to byli jenom doktoři. Já jsem úplně paranoidní už z těchto věcí. Vypneme si radši telefony, jo. No. Ne, já to nevím, co s tím. Tam má takový to vypnout. No, to červený. Tak, teď už by to mělo být. Já to vypnu zvonění. Já vždycky radši z toho vyhodím baterku. Tak, nebezpečnější. Nebo si tam dejte letový režim, když vy stejně nikam vlastně nepoletíte. V tom mají prsty určitě ty stohoven. To je přesně jejich rukopis. Jako rukopis královodvorský. Je něco daleko horšího ještě. Oni ty parchanti mají těch stohoven tady u sebe v palici. Oni to mají dokonce v notách už. Já jsem to četl a říkal jsem si sakra. Miloše, vrah a hnůj a učiněná špína. A v koutku úst má hejno bradavic, na trenkách lůj. No to je hnus. Kdyby si aspoň ten Korán přečetli. Já jim říkám, přečti Korán, knihu všech nadějí. Zadina. A oni na to jako, raději jsme neměli ten Korán, oh yeah, raději jsme neměli ho číst, satanilist. Já jsem přesvědčen, že zažíváme novou normalizaci. Ježišmarja, já to nechci slyšet. Stejně jako za komunismu. Pane bože, vy jste musel zkusit jako zvíře. Já to nechci slyšet. To vládly represivní složky. Nevinnýho člověka, zničej mu kariéru. Pane bože, no 50. leta hadr. Jste se taky mohl přepudrovat, když jdete k malířovi. Se blízkáte jak psí kulky. To není pravda. Vy to sem furt vnášíte. Je to pravda? Nebo otvírejte si na mě hubu, nebo si nebudete podobný. Jo? Já bych to považil za zázrak. Já jsem vám ten culík hodil dopředu, ať to víc prodáme. No. Já myslím, že dobrý. Tak co, trefil jsem vás? Já si myslím, že ne. Ne? To myslíte vážně nebo jako vtip? To myslím jako vtip, ale myslím to vážně. No, myslím, že si zvyknete, já vám to ještě podepíšu. My se musíme ozbrojit, ale... Lidi střílet. Ruger. Střílet, střílet, střílet. Pěta šťoura. Kolik ještě máte? Tak tři asi ještě. Čtyři. Já vím, co tam máte, že jo? My se s nima, Martine, srát nebudem. Ne. Jdete do toho se mnou, vojáku? Jednoznačně. A důvod? Tak jsem asi zlej. Super. Já tady mám ten slint. Tu stížnost na mě. Vy tady kňučíte, že čtvrtníčkova ČTTV svým názvem poškozuje ČT. To se musíte zeptat generálního ředitele, aby se k té stížnosti vyjádřil. No já se ho ptát nemusím, já to vím, to je podle mýho jména. Jako ČTVníče, tak je to ČTV, jako moje televize. A já se za svý jméno nestydím, dědič. Já ho mám po tátovi, po Frantíkovi. Vy asi víte, že to dneska bude zase celý o kartách. Tak to se opravdu na ně těším. Tak já doufám, že budu mít šťastnou ruku, jo. Ene bene rexa, střeva lezou ze psa, a ten pán tulipán, pase prase na terase, a to prase to si ty. Tak, tak schválně, kdo jsem? Jsem strom? Ne. Jsem skála? Květina? Určitě ne. Jsem pán, hrad, muž, stroj? Co si zase teďka vymýšlíte? Předseda, soudce? No jo, ale on vlastně, když ten předseda je soudce, jako předseda toho soudu, tak je to i pán. Takže když my vyloučíme hrad a stroj, tak já už jsem docela blízko. Vy jste teď zase smíchala hrušky s jabkama. No takhle, takže on má i sad. Ne. No a teď nevím. A za to nemohu já, ale proč? A já vím, že ne. Já nevím, čemu se smějete. Čemu tady kdo nerozumí? Vždyť jsem říkal, že jdu za Mirkem. Jo. No za kterým asi, za Donutilem nejdu, ne? Pane bože, víte vůbec, kdo já jsem? Občanku chci vidět taky.
Vědí vůbec, kdo já jsem? Zalež do tý kukaně už! Já se nebudu rozčilovat, Mirku. Tak, no já vás čekal u mě na place, Míro. Ale jak se říká, když nechce Mohamed k hoře, tak musí hora k Mohamedovi, že jo? No nic, dobrý den. Dobrý den. Než začnem, čí to je mašina? To je Dáši Damkový. Jo, Dáši. I Berbra. Takže rodinný podnik. Přesně tak. Kolik tam Roman má nasypáno? To si nechám pro sebe, ale samozřejmě je to velká částka. Třicetník padíka. Já myslím si, že to je v řádech desítek milionů. Tolika tam projebal. Přesně tak. Kde on vlastně zkrastil takových míčů? My to na to si neumím představit, jakým způsobem. To si ale chlapec taky může jít sednout, že jo? Já myslím si, že určitě. Helejte, Míro, já tady mám pár drobných. Že bych se trošku zbláznil na pár minut, co? To je vyloučený. Ale toho nepozná při takovým objemu, ne? To, já se to takhle jednoduše, to nelze. 50 minut? To je vyloučený, to nejde. Tak se otočte, jako bych tu nebyl a budete mít alibi. A já jedu. Nebojte se, Míro, já to ovládám. Stejnou mašinu jsme měli s Vaškem Havlem. Ve sklepě na Jiřském klášteře. Láďa Špaček, to byl gambler par excellence. On tam nechal celý majetek. Hele, sedmičky v plnejch. Co s tím provedem? Jestli pas si tam Míla nechal ten automat? Na to se zeptám. Kous ne, ten hrál hromádky a cvika a plátínko. To nevím. To a je. Pojď. Ale ta Milošová parta, ty by si to zasloužili. Já myslím, že určitě. Přátelé, já musím hned v úvodu Danovi poděkovat za hezký dárek. Já děkuji. Dane, jak vy jste kouzelník žito, tak já budu pro dnešek král ječmínek. Co říkáte? V kódové řeči král jižních elfů. Jak? Král jižních elfů? To jsem ani nevěděl o té kódové řeči. Neblázněte. No tak já jsem ze školy dlouho pryč už. Jedná se nejenom o kódovou řeč, kdy můžete mluvit do telefonu a všude. No to já radši už vůbec netelefonuju. Jenom ten, kdo ví, co říká. Dobrý, já vám rozumím naprosto přesně. Jo, brejle jsem si nevzal. Tak pardon. Aby mě nikdo nepoznal, že jo, tady. Tak jo, dobrý. Ta moje kauza pouze byla jednou z... Furt do lidí půjdou. ...které si vyzkoušeli něco, co pak... No použili. Ne, oni to zkoušeli nejdřív na mě, v 90. ještě. To musíte pamatovat, tu kauzu. Ale to nevím, možná. Nevím. Ne? No já jdu takhle od Gota. Peníze mám v krabici, páč toho bylo dost, co mi dlužil. A najednou policajti na mě skočejí, že jo, takhle večer. A prej, dobrý den, co to máte v té krabici? Já říkám, peníze, to se jako nesmí. A oni říkají, můžeme se na to podívat. Tak to otevřeli a tam bylo víno. No já povídám, jak jsem to měl vědět, co tam je. Tak víno nešplouchá, prachy taky nešplouchaj. No šplouchá víno. Nešplouchá. No tak vy přesně víte, o čem mluvím, víte, to jsou keci. Prachy necinkaj, víno nešplouchá. Ani to necinká, ani to nešplouchá. No to zvoní. Dobrý den. Dovolili jste se generálnímu řediteli... On tam má nějakou ženskou. Jestli to není zrovna ta Fibingerová, bo je tohle normální. To mi přijde naprosto normální a nevím, proč v tom hledáte jakýkoliv problém. Vy jste s ní taky něco měl, co? Co zítra budete? Koulet nebo přikulovat? Jak se finálně ještě rozhodnu, nevím. No to se nebudete rozhodovat vy. Vám řekne Šarkézi, co máte dělat. Tak běžte, řekněte na bráně, že jste byl u mě. Jo? Pokud máte stížnost, stiskněte jedničku. Pokud chcete mluvit přímo paní s Fibingerová, dejte si dvojku. A vyčkejte. Tak bacha. Mudr David Rád má 14 písmen. Jo? Prosím. Chápete? Ne. Ne? Tak ještě jednou. Mudr David Rád má 14 písmen. A Petr Čtvrtníček má taky 14 písmen. Jo? Ano. A teďkon to nejlepší. Vy jste šel tehda od Kota ke skladišti, že jo? No jistě. A já šel od Gota k divadlu. Je všecko jenom náhoda? Ne. To bylo bezvadný odpoledne s váma. Škoda, že jsme to netočili.